Takže ahoj, zdravím u dalšího dílu. Musíme donést mámino tělo daleko do spalovny, protože je mrtvá, je spojená zpátky se svojí ségrou. A už jdeme spojit poslední lokaci z celé hry. Už máme propojenou skoro celou mapu. A teď nám už zbývá... Ne, my ještě musíme do té Deadmanové laboratoře. Ach jo. Ach jo. Dobrošno. Kde my sakra jsme? Kdy my se tam sakra dostaneme? Nejspíš tudy. Pojedeme rovně. Potom zatočíme podél řeky a vyjdeme to. Takže tak, zkusíme to. Já už jsem myslel, že jedeme pryč z téhle lokace, no. Takže ještě to vidím tak teda na 5 dílů, protože se určitě něco stane, nějaký seky a tak. Neřešíme nic, jedeme dál. Jedeme správně? Jop. Tady musíme krásně projet. A musíme být tam na tu horu. Takže jedeme. Tam máme most pěší. To z ní přejdeme. Můžeme tady poděkovat všem lidem, kteří si tady takhle postavili ty věci pro nás. Trošku to napadá. Jediné, co mě štve docela, že my tady nemůžeme používat tyhle lanovky. Musíme chodit po svých. Protože když se podíváte, tak tam prostě nahoře nic není. Tady taky ne. Žádné připojené lanové skluzy. My si prostě musíme... Počkej. No, nejde to jako. Takže zkusíme tady přejít přes ten jejich most. Protože my musíme stěrak nahoru na tu horu. Jako ani nemusíme, můžeme jít tudy. No, to sem asi nedá, hele. Půjdeme ten mat tudy. Co se mi tu... Funguje nám tady ten most i na druhé straně pro nás, nebo ne? Když půjde na něj. Asi spíš ne, co je tamhle? Kámo, jdeme tudy. Podle videa máme plnou energii. No a jako já to mám uložených asi 27 dílů teďka, ne? Na to mám to za 40 díl. Takže... Pak můžu začít sázet každý den třeba a každý den budete mít na co koukat a budete říkat, no to je frajer, na ně nemají. Ale myslím, že tamhle to je katapult. Škoda, že nejdeme tu druhou stranu, bychom ji zkusili vystřelit nahoru. Aby tam byla rychlejší než my. Ale my nemáme sakra boty nový do prčic. Kámo, to jsou prasy, já jsem je zapomněl vyrobit, já jsem řekl, že je vyrobím do prčic. Hele, ty na sobě nemáš ani ty... He. Ty vole. Stop. Stop. Jsem kretén. On nemá na nohou nic. Já jsem nic nedal. Do píči. No ten je zničený skoro. Ty rukavice musím vyrobit a boty si musím vyrobit. A musíme si vzít i nějaký to... My nemáme sebou žádný matroš, ale to si vezmeme.
Tohle si vezmeme. Já jsem kréten zlato. Ale že jsem se tam tak hezky rozkecal, furt tam povídám úplně to. Pohádky? Ne. Potřebujeme boty. Ty vezmeš aspoň po druhé straně a vystřelíš katapultem. Potřebuji ty rukavice. Tady to nemůžu asi vystřelit, mám to zkusit. Tam se bude zlato. To se rozračkovala přeci šutrem. Potřebuji ten terénní skelet. Potřebuji tohle. A možná si vezmu nějaký. Ještě žebřík, jestli ho budu moc vzít. Okay. Povesíme sem. Připevníme. Terénní skelet použijeme. Nasadíme si na ruce. Máme všechno. Tak jo, jdeme. Ahoj, zdravíme vás u dalšího dílu. Tentokrát odvedeme mámu na její poslední výlet, na její poslední pout do spalovny. Asi teda ne do spalovny, protože na ní musí udělat nějaký pokusy. Ale každopádně je to její poslední výlet s náma, pak se s ní rozloučíme, řekneme jí čágo Belo. Už máme malýho Lua, tak se jmenuje náš PP. A jedeme na výlet. Jsme myslím v 8. nebo v 9. kapitole. Nevím. Zapomněl jsem, jaká kapitola byl Deadman. Ale vlastně měli jsme tu další boj s PP-ho tátou. Zjistili jsme, že to byl velký zabiják. Taktik a tak. Paka do louže. Kámo slas. Vezmeme si mámu a zkusíme ji vyhodit. Mám to, že tohle je samostříl nebo katapult nebo něco. Použijeme katapult a zkusíme vyhodit mámu. To nejde. A to je škoda, mě by se to docela líbilo vidět, jak letí a nesračkuje se o to zeď. Nevadí, neuděláme s tím nic. Vezmeme ji teda klasickým způsobem. Musíme na vrcholek téhle hory. Máme náš podpůrný terénní skelet, takže bychom to mohli dát. Potřebujeme do té Deadmanové laboratoře. No, lezl si i v těžších kopcích, kámo, hlavně ten vichr byl brutální, jak tam byla ta supersela. Máš pravdu. A ber to je z té lepší stránky, za chvilku už budeš mít ty hory za sebou, jako ty hory jsou peklo. Není větší peklo než chození takhle po horách. Docela už bych si šel vyjít na tu sněžku, no. Jako tyhle. Fakt se na to těším, až tam v dubnu zajedeme a vylezeme si pěkně. Možná příště asi ne, ale v březnu bychom mohli koupit boty a trošku si je nachodit. Tady na sněžní, že bychom si vyšli. Protože máme skvělou babičku, která ráda hlídá. No a my jsme prdali, protože nemusíme jít zase dolů, jaký to jako mám vylíst nahoru. Kámo. Budeme muset najít nějakou lepší cestu za tím šulinem. Jenomže tady žádnou lepší cestu nemáme. No jo no. Chybička se vloudila. Co myslíš, se mi vylezeš to? Můžeš to zkusit teď. My jsme si sem hodili žebřík a zkusili si potom složit a zase ten... Ale můžeme vyzkoušet všechno. Tak.
Pojď nahoru, kámo. My ho rozebrat nemůžeme, ale můžeme šplhat. Tak nic. Kámo, tak slezeme dolů, no. Musíme najít nějakou lepší cestu, tudy to fakt nedáme. Rozeber ho, kámo. Ale jak když rozebereme ten žebřík, takže ho už nemáme. Tohle jako mi nejde do hlavy. Jak je možný, že když rozebereme žebřík, že o něj přijdeme, to je píčovina, totální jako. Vždycky jsme si ho mohli vzít a teďko najednou pedebil, držu, lu, hej kámo, tak jo no. Tak čau sama. On se byl úplně dojebe. Nevidíte tady někde sama? Tady je, hele. Ještě se mě nezakopáme. Bože můj, co to... Kámo, tam nemůžeš padat dolů z té skály. Oni tě nic neučili. Tady to normálně. Už na to mám takový nervy na tu hru, no. Jak je to furt jedno a to samý, tak je to už je to takový dlouhý hraní. Nechápu lidi, kteří v tom utopili třeba 200 hodin, ne, že by ten příběh byl špatný, ale... Je to hrozně dlouhý, no. Ale tady nám někdo zaparkoval. Asi se šel vykoupat. Jsme nakoukaný kašleme. Máš tady léčit? A my to vylezeme tudy, kolem lékaře. Komu pak to fotíš? A možná bych začal hrát i to NHL, no. To nevím. Ale třeba na tom Spider-Manovi mám 27 slíbnutí. Ale tam je špatný zvuk a to za 4 dny tam mám 5 slíbnutí nových. Na tomhle nebudu mít prostě podle mě nikdy nic, jo. To je taková hra, že se to nezajímá. Ale hlavně jakože, nevím, no. No, ta hra je bomba, jako. Ta hra je bomba. Jsi tam pošťák. No, jsi tam pošťák, ale ta hra je jakože hrozně depresivní, to je takový svět, že to je konec, jako. Co se tady těm lidem děje. To jako žádná jiná hra podle mě není tak depresivní jako tahle. Nebo jako třeba, když ty lidi bouchnou, lidi když tady umřou, tak bouchnou a vezmou sebou celé město. A jsem měl ženu a dítě, nebo měl jsem narodit dítě, tady tomu. A bydleli v tom městě nějakým velkým, kde bylo hrozně moc lidí. Jo, jenom že ona umřela, on ji tam nechal v tom bytě. Ženská potom bouchla. Všichni lidi v tom městě umřeli a vrátil se jenom tady ten, protože se měli vracet z té smrti. Všichni byli mrtví.
Potom další, který tam spolu, jako brutální příběh, tam se tam děje těm lidem. Jsme nahoře. Jenomže se na tom dobře nabírají prostě hodiny na té hře, no. Že potřebuješ mít nějaký hodiny na YouTube hozený a tohle fakt dá. Jdeme správně vůbec. Ty vole, já jdu úplně do píči. Aha. A jdu úplně do hajzlu. Ho. A ty to máš rád, sem na ti rád chodíš takhle do kopce jen tak. Potřebovali bychom nějaký ty odrážecí hůlky, já nevím, jak se to jmenuje. Ne, jak to máš na nohou a běžíš. Na sněhu. No, myslím to, jak to máš na nohou, to je lyže. Ale jo, my to dávě měl ty hůlky. No fakt, nebo skútr. Opa. Nevím, neřešíme nic, prostě jdeme dál. Musíme vylízt nahoru říp. Tak. Jako kámo, mě chtěl lítat, ty musíš vylízt až úplně nahoru. Jako až úplně nahoru na tu horu. Chvilku si odpočiň, kámo. A jdeme s tou mámou. A docela bychom si zahráli nějakou online hru, tyhle. Ale jako třeba ten hokej. Ale nevím, jestli by mě ten hokej bavil online. Jako bez nervů a tak. Nějaký takový tvoj. Vím, že ten hokej umím, ale na to musíš mít taky úplně nejskvět. Mě na to někdo kouká. Hej kámo, ty musíš furt odpočívat, co ti je. Tak si jdeme nahoru na kopec. Co chvilku tam budeme? Ale ne, to pro tebe moc strmý, ty to dáš. Nic jiného ti nezbývá, já na tebe seru. Jako ta hra se dá prý odehrát za 30 hodin, jo. My tam máme na to 9 na 40 hodin. Na 50 hodin. Vidíš to, máš rukavice, vole, ty to dáváš. Nemůže na to musí koukat na každý díl. Ne, to ještě ne, až další. Já tam potom těch mám hrozně špatný zvuk u těch všech dílů, co tam mám. Do prdele, já jdu zase na druhou stranu. Já jdu furt doprava, místo bych šel doleva. Hej kámo. Ty kráso. Pomo. SSOS. No. Hledáš to, kámo.
Já myslím, že se ti nic nestane. Dobrý. Nevím, jestli tohle vylezneš. Neboj se, nespadneš. Ale tady můžeš, doleva, doprava, levá, pravá, leva. A jsme nahoře. No, jsme tu. Jsme to vylezli. A musíme furt doprava. Dobře mi. Cesta má, ať nepráší, hej, Ale celou dobu jsme šli doleva místo, nebo jsme šli doprava, nechápu to proč. Asi nějaká chyba v Matrixu. Hlavně já z toho ovladače úplně krásně slyším každý ten jeho krok, tyhle, to je taky hustý. Takhle si slyšíš to šlapání v tom sněhu a všechno, to je prostě tím. Tyhle, takže my jsme šli do takového kopce, aby jsme šli z kopce. Neboj se, my to vezmeme tudy. Vezmeme to potom na šutříku. Nechoď nahoru, ty vole, ty musíš dolů trošku, výbečku. Neboj se, vlka, nic, práš. No a tady už jenom sejdeme kopeček a jsme tam. My jsme šli jako docela zbytečně takový krpál. Ale co je pro nás dobrý, my už sem ani nepůjdeme. Někdo nám tady nechal lano, děkujeme. Až tady like. Celkem 9 lajků, takže nějaký blázen jsem šel stejnou cestou jako my. Lanu dostal lajky za lano. Ne, počkejte, to je na laboratoř jeho. Jdeme úplně jinam, než jsme to předtím. Já doufám, že v tom Stranding 2 sám nebude to. Spojovat třeba Afriku, tyhle, nebo Evropu. To je ničeho. Tak co kluci, je tady nějaký žebřík nebo nějaký lano? Tady nic. Tamhle má žebřík někdo. Z druhé strany, ten nám je tady, my to kilometr dolů. Tady to máme lano. Ale když půjdeme o kousíček dál, tak tady to tak krásně snazeme. Tak tady máme tu čupku pro tebe, kámo. To je spalovna. Prosím, pane. Delivery complete. Displaying performance evaluation. My jsme to brutálně obešli. Request to join UCA. Registered. Awaiting Cupid connection. Dobře, pojďme to přes, to je náš Cupid. Ale pořád máme na zádech, nevím proč.
Tyba, my jsme tam toho dělali hrozně moc v té mapě. Něco neskutečného. Termální chránič. Please proceed into the facility with the cadaver. Good work. Odnes mrtvolu do Hartmanova pokoje. Až otevřeme dveře. Hartman. Administering shock. Stand clear. Well, you certainly caught me with my pants down. Glad you could make it, Sam. I'm sorry. I didn't mean to alarm you, but I am what I am. Ah, please, lay her down there. Still no sign of them. You know, your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. 60 deaths and 60 resurrections per day. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the sea an impressive number of times, my beach count is a little higher. 218,549. I see myself in that crater. My wife and my child. It's like looking at the shape of my heart. The doctors called it myocardial cordiformia. Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Hartman's heart-shaped heart? No, you really should. It doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest, 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. All so you could say goodbye. Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? I find the thought terrifying, spending eternity alone, which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death
would see us reunited, then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart. The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Hartman. I'm glad we could have this conversation. Oh. A body that doesn't necrotize. No sign of decomposition. It's as if she were still alive. The perfect mummy. An impeccable corpse. What's wrong? Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man. It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? Yes. A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. These are remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. 5 minutes to cardiac arrest. I apologize if our conversation gets cut short. I must go back to the beach and look for my wife and child. One person, one beach. That's the rule. But I'm the exception. My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass. Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will find them. Even if my every visit raises new questions, I'll have my answers one day. One day. 3 minutes to cardiac arrest. The battlefields. The endless wars you found yourself trapped in. Why do World War era soldiers wander the beach a century after they fell? Normally the souls of the dead move on. The beach is just a corridor, a place through which they pass on the way to the other side. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. Clifford Unger. His misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world. 2 minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory. You think Higgs is pulling the strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. 1 minute remaining. Please hold on to something secure. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. We'll continue this shortly. 5, 4, 3, 2, 1. Jako dobrý psycho už.
No a potom to prostě je, na ty lidi tady jsou prostě úplně šílený. Takže totálně šílený. Model VV. Umělcová interpretace, první pozorování. Okay. Ruda z období ordoviku. Co pak tady máš dál, ty šulínku? Zkusíme to tady namačkat trošku. Trubka už nejde. Máme tu něco ještě? No, potřeboval bych ten nový ovladač, abych mohl takhle zmáčknout ten tlačítko ze zádu a nemusel držet tady to. Hartmannův defibrilátor. Kámo, ty jsi úplně šálený. Šálený. Ostatky mámy. To my dostáváme léčíky za to, že jenom ťukáme. No, jakýho vlka. Jaký obrázky. Starožitný gramofon. Máme ještě minutku, už tady nemusím. Ta fotka je celý, máme. Dáváme tomu ještě 20 minut, tak pak to končí ten díl. Tak jo, ještě 43 minut. Snad to máme všechno. Na knížky koukat nebudeme. Jo, tady ten pterodaktyl, hej. Kostravel ryby. Posledních 5 vteřin. No luck. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? I may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. And no. Now that I'm acclimated to it, it isn't especially onerous. Defecation, pollution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one. And intercourse, I suppose. Verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do you read, Sam? Listen to music. Watch films? You know, I keep busy. I have a collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the search. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've
read about your circumstances. I lost my family in an accident too. I was in the ICU having heart surgery, out of town, in the city. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst, but the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. The people who died in the 2 void outs were there. What happened? What's going on? I saw my wife and my daughter in the procession. Hey! It's me! Where are you going? Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please, don't go! The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. And that was the last time I saw my family. It's my damned heart's fault that we were torn apart, but it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Hartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. 5 minutes to cardiac arrest. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a prep-your-own station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory. It's trying to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here, and here alone. You see, hiding in the Earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest.
Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the knot cities, that's for sure. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Armory. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. Tak, máme tady dalšího zlomeného Sam, you člověka. heard it. You can grab the order at a delivery terminal. Máme tady dalšího zlomeného člověka životem. Já to Our fakt nechci ultimate komentovat objective všem. in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now, we don't know the first thing about Emily's status or what Higgs is up to. That's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edgenot City. And that means connecting this region first. You should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo-Devo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. Ok, to by mělo být docela rychlý snad. Vezmeme. Tohle taky vezmeme. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. Administering shock. Stand clear. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. One more thing, Sam. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. A Bridges paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar,
and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives, but in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Thermal pad. Indispensable gear for cold weather operations, especially useful when traversing snow-capped mountains. Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need to be extremely careful with that antimatter bomb, especially when transporting it by a carrier or vehicle. Any irregularities should trigger an alarm. Don't ignore it. Okay. Jsi dobrý, kámo. Vyrážíme. Order assigned. Zdáme na pohodu. Ještě budeme muset vyrobit, ať na to nezapomenu. Budeme potřebovat nějakou tu bolu. Určitě. A pneumatický granát. Ten by šel. OK. Šup tam s tím uspořádáme, OK. A to. Tak. No a tímhle dnešní díl končí. Takže... Kámo, proč tady nemáš tu? Ty vole. Proč se tady nenecháme naše věci ležet? Trošku to srovnáme. A to. Tak jo, takže uvidíme se zase příště. Budeme muset jít. Budeme muset jít kolem toho jeho srdíčkového rybníčku. Za geologem. Za paleontologem. To bude podle mě jeden díl. A v tom... To všechno. Ty nás pošlou dál a potom půjdeme zachránit už naši ségru. Nejspíš na tou zemi těch teroristů, no. A bude to tak, takže zatím čau.